že tenhle ten tank jsem ještě nereviewnul a je docela jako zajímavý, takhle, je rozhodně zajímavý, ten tank je rozhodně extrémně zajímavý. Je to něco, co v týře ještě není, není to jako generická osmičková ruská hevina, kterých máme prostě ve hře 8, náct třeba. A je to teda nová japonská osmičková hevina, která je dostupná v bedničkách. Já jsem měl teda, jako musím uznat, byl jsem syn štěstiny, koupil jsem, já jsem to vůbec koupat nechtěl, ne? Nějak jsme prostě hráli, hrál jsem včera na streamu a chat do mě hustil, ať koupím aspoň 3 bedny. Říkám, OK, tak 3 bedny prostě, měl jsem 3000 goldů a padl z první. Tak když už padl z první, tak si o něm něco málo řekneme a ukážeme si nějaký gameplay, protože ten je zajímavý. Já bych začal tím, jak vypadá. Vypadá jako hrozně alienovsky. Jako, ne, že vypadá jak alien, ale vypadá prostě hrozně divně. Fakt jako divně. Prostě ten předek je takovej trošku podobnej Johovi. Tak ne. Nevím, je fakt prostě extrémně divný ten tank. Siluetou. Armor má zajímavý profil, na ten se podíváme hnedka za chviličku. Zajímavý dělo s velkou alfou, máte 430 alfu, 570 Hčka, což je hodně nice. Celkově ta pene není špatná. Co je ale špatný, je to dělo jako takový, protože 0,385 přesnost není zas tak strašná, ale máte 5,1 aim time. 5,1 aim time je... To je prostě strašně moc. Za následek to má, že já prostě nemám rád tanky, který nemají spolehlivý dělo. Accuracy má, já mám 77%. Ten tank nestíhá doměřovat a vy nejste schopni trefovat. I fakt jako na 100 metrů, když střílíte, já nevím, prostě S75 na vanu, tak vám to slítne prostě na vrchní plát, i když míříte na vanu. Je to... To dělo je garbage, já jsem na něj hrozně nadával, je podobně špatný jako třeba u 252 účka, který je jako proslaven tím, že účko má sice armor, ale to dělo je totální jako garbage. Proto je pro mě účko nehratelný, proto jsou pro mě přesně takovýhle jako IS-5ky a účka docela špatně hratelný. Docela to kompenzuje, ale že máte 9 stupňů deprese, takže, což je jako samozřejmě úplně parádní. A velmi slušný armor, na který se hnedka podíváme tady. Tier 8, Heavy, Japan. Tak. A koukneme na ten armor. Já jsem zjistil, že já jsem na ten armor koukal včera na streamu, říkal jsem, že to má skoro neprůstřelnou věž. Ta věž je velmi tvrdá, jo? Dívejte se na ten, jo, vy nevidíte ten nominální attack armor. Tady. Nad mou webkou tady. 400, 290, 350. Tady ty části taky, tam už je velký úhel. Kupulka je samozřejmě trefitelná, ale pokud použijete max depresy, tak není vidět. Ale, je tady jedno velký ale. Jedno obrovský ale. Psal mi to tady někdo včera do chatu, já jsem mu nevěřil, já jsem mu řekl, že to není možné. To omlouvám, týpek měl pravdu, říkal mi, že ten tank jde probít do věže sedmičkou s APčkem. Nevím, jestli APčkem, ale když se velmi pozorně podíváme, tak hned vedle mantletu je tady ta malinká ploška, tady ta. To je ten proužek, který má prostě 230. Tady, níž, je to pod 200 mm. Nevím, jestli to je jako chyba, jestli to je jako nedobře udělaný ten armor, nebo jestli to tak má být. Každopádně, ten tank můžete rozmlátit prostě klidně APčkama sem do těch míst, pokud to trefíte. Protože na blízko jde trefit a co vy chcete s tím tankem dělat, tak chcete prostě klasicky, co děláte s tankama, který mají nějaký takový weak spoty nebo kopulku prostě, dělat tohle a když prostě stojíte v depresi, tak zvedat dělat do kopulky a prostě vrtět se, ať nemá jako lehký vás trefit sem. Jinak, co se týče toho armoru, tak máte extrémně slabou vanu. Máte takový hrozně atypicky vypadající armor, že prostě vy když píknete takhle spoza rohu, takhle máte barák, jo prostě. Vy, kdybyste píkli takhle spoza rohu,
tak vrátím tu webku. Je tady 100 mm, takže vy nemůžete píkovat. Prostě nemůžete bejtit rány předkem, vůbec není šance, protože vám vždycky jenemák uvidí pás a pak tady prostě místečko, který probije i pětka. A celkově ta vana je hrozně slabá. Máte víceméně neprobitelný upperplate, pak je tady weak spot v podobě tady toho průzoru, předpokládám řidiče. Ale v čem ten tank jako exceluje, prostě facehack. Vy když se nalepíte na někoho takhle, tak jako se mi nestalo, že by mě někdo jako třeba probil víc než třikrát. Mezitím já jsem ho zabil. Protože on vám pak nesklopí na vanu, ten upperplate je fakt velmi silně pancéřovaný, když se na ně nalepíte, on má problém trefit kopuly a s tím strojem se skvěle brouluje. Boky jsou docela slabý, jediný co je silný, tak jsou tady ty vrchní části, ale tam pochybuju, že by vás někdo střílel. Co dokáže to požrat nějaký rány do boku? Když budete třeba, jako má třeba IS-8, IS-7, když stojíte na nějakým blbým terénu, vy byste to stříleli do boku a trefili tady ten V-shape z boku, tak to může požrat nějaký rány. Ale jinak jako boky toho tanku nejsou nějak silný, zadek extrémně slabý, bacha na hečka. Takže tohle by byl teda armor profil typíka a dáme nějaký hry. Jo, ještě jedna věc, kterou jsem úplně zapomněl zmínit, pardon, já se potřebuji. Yeah. Napiju. Yes. Jo, plus účko, že jo, vypadá tak trošku. Ten tank je prostě hnusný, co se budeme je, no. Čus Dave, what's up? Čus Pexy, what's up? Čus Goldy, what's up? Čus Marku, what's up? Čus Firstiš, what's up? Ještě jedna věc, kterou potřebuji zmínit. A to jsem vůbec nevěděl. Jsem rád, ještě furt nejsem ready, tyho antibiotika mám na týden, takže to bude asi trvat. Ještě chvilku, tohleta nemůcka. Já jsem vůbec nevěděl, že to ten tank má. Máte super přesnost, která do jistý míry kompenzuje ten otřesný gun handling. Do jistý míry. Takže pravděpodobně jenom prostě já jsem s tím tankem špatný. Jo, protože ta super přesnost by měla fakt jako kompenzovat ten garbage gun handling. Třeba mi to s tím tankem dneska už půjde líp trošku. Už jsem se nad ním trošku zamyslel a prostě jsem s ním trošičku odehrál. Plus další záležitost, máte pytle s pískem. Takže vy jste teoreticky schopný si vymaxovat HPčka vaší osmičkový japonský heaviny na 2070. A já jsem se teda rozhodl vozit velký písky, samozřejmě onigiri a improved fuel. Vozil jsem včera armor, já jsem si říkal, že ten armor asi není zas tak užitečnej, možná na ten turret mantlet, ale jak vana je absolutní papír, jakmile vám někdo vidí vanu, je to v podstatě autopene. A tak jsem hodil hápka, mám přes 2000 base HPček, což je na osmičkovou heavinu jako hodně. Ta Shark má 1961, myslím, je 1850 stok, Veka má hodně, no, ale i Veka má míň. I Veka má míň a to má Veka pytle s pískem a tak. Emil, 1850, 1900. Máte raketu HPček. Škoda T56 je docela podobná tomu tanku tím, že dělo Škody T56 je podobný, podobně špatný co se týče gun handlingu, ale podobný alfy. Plus taky máte podobně velký, nejli stejně velký HP pool, taky jste schopni se dostat přes 2K HPček. Což jsou třeba 3-4 osmičkový heaviny z celé hry, který jsou schopni se dostat přes 2K HPček. Každopádně, já si teda zapnu tady nějaký boostry a jdeme zkusit nějaký hry na publiku. Ještě jedna věc, k tomu tanku je legendárka. Aha, tak mě už vypršela. V tomu tanku je legendárka, jmenuje se Mecha. Jakože mechanický a ten tank vypadá roboticky. Tady možná bude někde v novinkách fotka. Takhle no, vypadá. No já jsem si řekl, že tu legendárku kupovat nebudu, že nějak jako.
Je to podle mě úplně zbytečný. Mecha kamo, mechanický kamo. Nevypadá to špatně. Ale mně se tam docela líbilo, tady to battle passový, takže jsem tam prostě hodil. Go. To Diablo je celkem návyk, je, viď? Že jo? Mám pocit, že objekt 279 vypadá podobně, to si nemyslel, Lukáše. Myslím, že ten tank v pohodě balancovaný, vana velká, slabá. Neříkám, že ten tank špatně balancnutý. Myslím si, že je úplně v pohodě. Jinak první dnešní hra, tak... Jdu se rozehrávat, jsem mluvám, kdyby hrál jak... No, to je jedno. Když už jsi zmínil tu Škodu, vyplatí se sebrat, až se vrátí do shopu. Já ji asi koupím, až se vrátí do shopu. Mě se jí prostě nechtělo získávat přes bedne, když jsem věděl, že ten tank mi nebude vyhovovat. A nehrál bych ho, protože má garbage dělo. Stejný jako u tady toho, tady jsem měl prostě jenom štěstí na bedne. O ničem jenom to nebylo. Idiot. A další věc, ten tank se extrémně pomalu otáčí. Strašně pomalu se otáčíte. Pak hrozně pomalu. Je to strašně otravn. Dám si tam rychlejší otáčení asi. Ale jako koušete no. 13.6 reload, což je docela hodně. Ale samozřejmě jako je to... Je to něco za něco no. Vysoká alfa za dlouhý reload. Já prostě YouTube nemá absolutně žádný problém APčkem do vany. Nic nemá problém APčkem do vany, reálně... Nic. Jestli někdy něco bouncnete vanou, tak si ten den jděte vsadit třeba... Ultra jackpot, protože to vyhráte. Není šance nic bouncnout tou vanou. Tak. By to chtěl se dostat, on chce mě. Boky slabý. Ačkoliv to byl docela úhel, tak mě probil úplně bez problémů. A další problém je, že ta vana je hrozně vepředu a vy tou vanou hrozně často píknete. Nebo takhle, ta vana je hrozně často první věc, co vám enemák vidí. Je strašně otravný. Vypnu si super přesnost na fast peak. No. Ej, proč mi blbne dotyk zase? Kámo, proč se mi to děje tohleto? To je úplně super no, protože... Ráda. Dobře. A mě chce, že ho mě zabije. Já nabijím hrozně dlouho, takže v momentě, kdy vystřelím na to Jagdpanthera. Mě rolnu. Já si musím vyčistit nějak když... Jsem někde měl čistící vodičku. Je na čase, aby Touch Gear udělal vlastně čistící sadu s čistící vodičkou a hadříkem na odmašťování displeju. Neber. Tak. Nic moc hrát teda. Počkáme, než to dohrajou. Nebudeme hrát, že jo. Ve videu na typa 57 něco jiného než typa 57.
Kupula taky trefitelná, při vyglování mě trefil lopaťák v Emilovi bez super přesnosti. Jasně no. Čus Ratusy, čus Aishi Osab. Nice. Ach jo. Hadřík na display. Jako nosiče brýlí mě celý život helpuje tričko. Jasně, ale proto jsem mluvil i o té odmašťovací vodičce, že jo. To je taky fajn věc. Já jsem ji tu měl někde, já ji nemůžu najít. Tak no. Garbage hra, bohužel. Měl jsem je to možná nahoru s metkama, já... Ahoj. Nevím. A mám ještě jednu. Příříčku, sap. To ve Vídni. Půjdu město klasicky. Pohyblivost je docela slušná, jsem taky nezmínil. Máte 39 maximálku dopředu. Co máte asi 12 nebo 15, něco takovýho. To jsou straguly s průbojností. Hele, 216 AP, 260 heat. To není úplně málo. Nemyslím si, že to má úplně jako nějak problém s pene. Jako jestli čelně nejsi schopný probít, já nevím, nějaký devítkový heaviny, tak to je asi v pořádku, že devítkový heaviny by měly mít armor přece jenom. A přijdeme jakože na víceméně všechno, to nějakým způsobem aspoň stačí. Topnu super přesnost radši, tak. 450, pěkné. Oj Gabi. Ten mate umře sice, ale otočil mi tu 49, teda 34. Jo takhle, ale nás, my dostáváme přejezd, úplně všude. Jdu to se despot, ne, prosím. Jako já jsem tam mohl poslat blind, ale já mám nabitý vykřičník a vykřičník tím dílem je za docela hodně moc damage, takže kamarád si jede pro Taycana, tak u toho musím být. Aha. Já chci taky takový kamarády, halo. Roll. To není hodně, no. Ta 77 je taky velký lourol. Nice. To je teoreticky vyhratelný tohle. Teoreticky. Ta 34 to tu ale může pěkně podržet. Třeba zabít toho špice. Furt vynebl. Nice.
34. Nice, dobře. Ty vole, to gamer. Dobře. Nečuměl na mě. Co pěkně otočá hra. Takže tohle to by byl typ 57. Viděli jste nějaký dvě bitvy, nějaký moje povídání k tomu. Tohle bitva už byla teda lepší. Měl by hodit nějaký krásný emote. Jí 49. Dám jí svaly. Protože má zcela jistě svaly, je to gigachat. Takže tohle to by byl typ 57. Zajímavý vehikl a jestli nějak třeba vám padne nebo budete mít nějakou patologickou potřebu kupovat bedny, tak to asi není jako špatný tank, jsou rozhodně horší, jsou i lepší, takže tak. Děkuji, že jste koukali, pokud vám videjko líbilo, určitě hoďte palec nahoru, odebírejte a my se vidíme u dalšího videjka nebo streamu. Mějte se a s tím ahoj.